Dobrý den, přátelé. S pondělkem přichází nový týden a s ním i další jméno v kalendáři, které nám říká, že dnes mají svátek Valdemarové. jistě cítíte, že jméno Valdemar má v sobě sílu a tvrdost, kterou propůjčuje i svému nositeli. Dle svého významu jméno skrývá také moc a slávu. Jméno Valdemar se vyskytuje také ve variantě s dvojitým V, Přičemž je toto jméno používáno po celé Evropě a v jeho výslovnosti nejsou příliš velké rozdíly. Mužské křestní jméno Valdemar má germánský původ. Základem jména jsou starogermánská slova Valten, tedy vládnout, a Mar, což znamená velký či slavný. Jméno Valdemar se tak překládá jako velký vládce nebo slavný vládce, ale také mocný vládce. Valdemaru je u nás, jak to tak vypadá, 299, což je počet, který jej staví v popularitě na 309. místo. Další, kteří slaví dnes své jmeniny, jsou ti, kteří mají v křestním listě vepsána, kromě již jmenovaného, také jména Valdemara, Vadim, Svatoboj a Svatobor. No a dnes je také den národního vzdoru. Mně to nedá a musím se vrátit ke jménu Valdemara, tedy ženské podobě jména Valdemar. Těch je prý u nás pouho pouhých sedm. Přiznám se, že žádnou Valdemaru neznám a dokonce jsem se s žádnou za celý svůj dlouhý brožovaný život nesetkal. Ovšem velice dobře si vzpomínám na dnes už zapomenutý pětidílný televizní seriál Phantom Operety. Táhle parodie na operety z 30. let 20. století, natočená s Deňkem Podskalským podle knihy Eduarda Fikera, má geniální herecké obsazení a navíc se člověk musel chechtat třeba ve chvílích, kdy herci zpívají texty, které tajně přepsal fantom operety. Takže třeba slyšíte takovou blbinu jako loučíme se s tebou a nohy nás zebou, sláva tobě sláva, volá každá kráva a podobně. Stejně by mě zajímalo, proč tenhle pidi seriálik někdy v té slavné veřejnoprávní televizi nezopakují, když furt dokola protáčejí kde jakou kravinu. Proč se to u všech sakrů tak dlouho už nevysílalo? No nic, nějak mě přepadla nostalgie a tak pojďme na k našemu malému historickému okénku. 27. května roku 1308 byli všichni členové templářského řádu na Kypru zajati a uvaženi do vězení. 27. května 1353 se v Budíně stala Anna Svínická třetí manželkou Karla IV. 27. května 1471 Český sněm odmítl volbu Matyáše Korvína českým králem a na doporučení Jiřího Spoděbrat uznal nástupnictví Vladislava Jagelonského, syna polského krále Kazimíra IV. A 27. května 1525 byl v Milhausenu popraven Thomas Mincer, vůdce povstalců v německé selské válce, když byl předtím zajat po porážce pěti tisíc v bitvě u Frankenhausenu. 1564 27. května zemřel ve věku 55 let francouzský náboženský reformátor Jan Kalvín. A 27. května 1703 car Petr Veliký založil Petrohrad. Roku 1804 27. května Zemřel italský houslový virtuóz, kytarista a hudební skladatel Nikolo Paganini, který se narodil 27. října 1782. A 27. května roku 1897 odstartoval první ročník běžeckého závodu Běchovice-Praha. V roce 1905-27. května v bitvě u Sušimi ve vodách Korejského průlivu. Byla rozhodnuta rusko-japonská válka. Roku 1910. 27. května zemřel německý lékař a zakladatel bakteriologie Robert Koch, narozený 11. prosince 1843. Ten by se asi divil, kdyby sledoval to, co vyvádí například Pfizer. A 27. května 1920. Byl Tomáš Garik Masaryk zvolen po druhé prezidentem republiky. A 27. května 1927 byl Masaryk prezidentem republiky zvolen po třetí. Roku 1941-27. května v průběhu druhé světové války byla v Atlantském oceánu potopena chlouba německého námořnictva bitevní loď Bismarck. A 27. května 1942, Josef Gabčík a Jan Kubiš provedli atentát na Reinharda Heydricha. K tomuto datu se vztahuje, jak jsem ji řekl, významný den Den národního vzdoru. A nakonec jsem si nechal rok 2000. To při Vychřici spadla památná semtinská lípa. Malé historické okénko zavíráme. A protože stejně jako minule nemáme žádnou pronostiku, tak dnešní úvod ukončíme teplotními rekordy pro 27. květen. Roku 1836 naměřili v Klementínu nejméně plus 4,1 stupně Celzia, za to v roce 1898 to bylo celých 31 stupňů. Průměr ovšem sledovaný až od roku 1961 činí tak 16,8 stupně Celsia. Tím jsme vyčerpali úvod a monitor zdvihá kotvy, aby se vydal do vod mediálního prostoru. Hned na začátku se podíváme na jednu krasavici inteligentní, která se zove Viktoria Nulandová a která vyzývá k bombardování Ruska. Válečná štváčka a organizátorka majdanského puče Nulandová jistě nebyla nedávno ze svého postu v Bajdnově administrativně odvolána náhodou. Zřejmě bylo třeba eliminovat fanatické válečné štváče, kteří by byli schopni přivést svět do katastrofy. Nicméně Nulandová se i tak snaží tlačit na Bidenovu administrativu a podněcovat ke krokům, které by zcela jistě vedly k další eskalaci. Bývalá vysoká úřednice ministerstva zahraničí Viktoria Nulandová je zpět a připojuje se ke zvýšenému úsilí ukrajinské vlády přesvědčit západní spojence, včetně Spojených států, aby prohloubili své zapojení do války s Ruskem. Nulandová v nedávném vystoupení v ABC News uvedla, že Bidenova administrativa by měla ukrajinským silám umožnit provádět útoky přímo na ruské území raketami a zbraňovými systémy dodanými USA. Musí být schopni zastavit tyto ruské útoky, které přichází ze základen uvnitř Ruska, řekla v nedělním rozhovoru. Spojené státy a naši spojenci by jim měli poskytnout větší pomoc při útocích na ruské základny, což jsme dosud nebyli ochotni udělat. Tyto základny by měly být lovnou zvěří, ať už jsou to místa, odkud jsou odpalovány rakety, nebo ta, odkud jsou zásobovány jednotky, pokračoval Nulandová. Zelenská vláda je v poslední době stále zoufalejší, protože ukrajinské frontové linie jsou v Charkovské oblasti rychle decimovány. Nová ofenzíva Moskvy má za cíl posunout ukrajinskou hranici výrazně dozadu, aby se vytvořila nárazníková zóna, která by zabránila přes hraničnímu ostřelování ruských měst, zejména v Belgorodu. Nulandová tvrdila, že cílem Ruska v Charkově je zdecimovat město, aniž by kdy muselo položit botu na zem. A dále, že ruské síly již srovnaly se zemí třetinu Charkova. V rozhovoru pak tvrdila, že za tak zoufalých podmínek by přímé útoky na ruské základny západními zbraňovými systémy neměly být v konečném důsledku vnímány jako eskalace. Rusko však před několika týdny oznámilo, že uspořádá jaderné cvičení za účasti strategických sil. Zdá se, že tento týden tato cvičení začínají jako hlasité a jasné varování přímo signalizované NATO. Pokud jde o čerstvé poznámky Nulandové, nezávislý novinář Michael Tracy schrnul její postoj nejlépe, když řekl: Královna temnot Viktoria Nulandová je zpět a požaduje, aby USA otevřeně usnadnili údery Ukrajiny na cíle v Rusku, něco, na čem Bidenova administrativa dříve trvala, že se to nikdy nestane. Kdysi nepředstavitelná eskalace, nad kterou se nyní sotva zvedne obočí. No a teď si dáme komentář Rostislava Iščenka v překladu pro Novou republiku. Velké Rusko a zničující konzolidace ukrajinských zombies. Když liberálové říkají, že rusové nejsou jako ostatní národy, že jsou horší, byli jsme rozhořčeni. Jak by mohli být jiní? To je nacismus, všechny národy jsou stejné a lidé mohou být jen dobří a špatní píše ruský politolog a komentátor Rostislav Iščenko v úvodu. Když vlastenci říkají, že rusové nejsou jako ostatní národy, že jsou lepší, radujeme se a vzpomínáme na my ruskie kakoj stork. Jsme rusové, to je paráda. A další přísloví, čení a jiné okřídlené výroky slavných lidí, aniž bychom si vůbec vzpomněli na nějaký nacismus. Mimochodem, ještě předtím, než Hitler přesvědčil Němce, že všude kolem žijí Untermenschen, tedy pod lidé, které je možné a dokonce nutné zničit, je přesvědčil o jednodušší a zdánlivě neškodné věci. Němci nejsou jako jiné národy, jsou lepší. To ostatní, křišťálová noc, baráky v Dachau, světová válka, osvětímské pece, plán Ost – a konference ve Vanze přišlo později. Ale všechno to začalo neškodným chvástáním, z něhož vyrostla představa Němců o sobě samých, jako o Ibermenschen, panské rase, které je dovoleno vše. Pochválit se samozřejmě není hřích, ale člověk by se s tím neměl nechat unést a neměl by zapomínat na sebe ironii. Jinak se může rychle stát, že se prochlubí až k vybagrovanému moři, navršeným horám, postaveným pyramidám či k místu narození Krista a národní státností, která údajně vznikla před milionem let. Precedens máme na dosah ruky. Když už mluvíme o precedentu, Ukrajina vzdoruje bez ohledu na naprostou bezvýchodnost své situace s obrovskými problémy na frontách. To znamená, že v něco doufá a doufá tak vroucně, že veškeré snahy domácí vojenské propagandy rozkolísat téma Zelenský je nelegitimní a vy za něj umíráte nezabírají. Nedávno se opět objevil v síti videoklip. Ukrajinský voják natáčí na telefon a zveřejňuje na síti své pozice zcela rozbité ruským dělostřelectvem, dodatečně v uvozovkách ozdobené třemi mrtvolami svých pobratimů a vypráví srdcerivný příběh o tom, jak čtyři z nich před dvěma či třemi dny odchytili a před několika hodinami se objevili zde na frontové linii. Ruské vojáky nestihli ani spatřit, protože přilétly ruské granáty, tři z nich zabili a on zůstal poslední a říká nevím, co mám dělat, odvedou mě odsud. Všimli jste si, byl násilím odvlečen na frontu, nebyl to dobrovolník, byl to únikář chycený na ulici. Nemá žádný výcvik, je jakž takž oblečen, ozbrojen a okamžitě přiveden na pozici, kde nejsou žádní velitelé, nikdo, kdo by znal terén a bojovou situaci, ale jen oni čtyři, kteří byli odveleni na frontu prakticky přímo z domácí postele. Uvědomuje si, že je tam přivezli najatka a tak vlastně natáčí video na rozloučenou. Jeho kamarádi, s nimi se ještě ani nestačil pořádně seznámit, jsou už mrtví. Takové jednání jeho nadřízených se mu nelíbí, ale myšlenka na to, že by se vzdal, ho nenapadne. Na nějaký odpor proti jednání úřadů nemá ani pomyšlení. Je nespokojený s nesmyslnou smrtí svých kamarádů, ale svůj vlastní osud přijímá bez reptání. A takových je většina. Jsou to ti, kteří nyní drží frontu. Motivovaní nacisté nebo alespoň zkušení vycvičení v uvozovkách hrdinové a to padli v komerčním množství na polích letní a podzimní protiofenzívy v loňském roce. Ty, kteří přežili, se snaží držet v bezpečí, protože jsou to právě oni, kdo armádu nějakým způsobem stmelují a v některých případech dávají odporu smysl. Pseudo-nacistické brigády, jež nyní Ukrajina vrhá na údržení frontové linie, jsou téměř ze 100% tvořeny stejně násilně mobilizovanými muži. Ojedinělé přeživší kádry, včetně těch, které byly zajaty v Mariupolu a poté vyměněny, jsou většinou daleko od frontové linie. Ukrajina teď sází na konzolidaci společnosti válčící země. A tato konzolidace skutečně obecně probíhá. Konzolidovala se nejen ruská společnost, konzolidoval se i nepřítel, protože lidé mohou být jen dobří či zlí a národy, lid, společnost reagují v podobných situacích stejně. Jistě, Ukrajinci nemají takovou autoritativní moc, jaká je v Rusku. Zelenského rádi nemají. Nejenže obecně nechtějí bojovat, a kdo by chtěl, kromě těch zácných lidí, pro něž je válka život. Ale snaží se vyhnout i mobilizaci na rozdíl od Rusů, kteří se hromadně hlásí jako dobrovolníci. Na frontě je rozhorčuje jednání vojenského velení, jež je posílá na jistá jatka. Ale ve společnosti převládá myšlenka, že vlastně třeba bránit a během války nelze odporovat autoritám, to by byla zrada. Můžete se jim smát, můžete se jim divit. Můžete jimi dokonce opovrhovat, kreslit karikatury a vyprávět vtipy, to jsou nevyhnutelní průvodci každé konfrontace, uspokojující nevyspytatelný vkus mas. Ale tato konzolidace a z ní vyplývající akce ukrajinské společnosti působící jako jeden organismus se staly nejen vojenskými, ale i politickými faktory jsou základem celé strategie nejen kijevského režimu, ale také, což je mnohem horší, jeho západních patronů, hlavních benefitů války. Zneuznaný ukrajinský generál Sergej Krivonos v rozhovoru pro Porošenku v kanál Direct řekl Ukrajincům nedávno to, o čem v Rusku píšu už dlouho. V této fázi ještě není blok na to připraven na válku s Ruskem. Je třeba nastartovat ekonomiku, Připravit potřebný počet vojáků pro každý případ. Pak bude možné, řekněme, aktivněji provokovat. Oni se snaží věci protahovat na úkor Ukrajiny. Naprosto správné zhodnocení situace. I já se domnívám, že USA a jejich spojenci z řad západoevropských elit se nevzdají, ať je výsledek bojů na Ukrajině jakýkoliv. Zoufalý odpor ukrajinských ozbrojených sil jež udržují režim v agónii tím, že likvidují vlastní lidi, je však pro ně výhodný, protože jim získává čas na přípravu. Podle vlastních slov doufají, že se připraví na přímou konfrontaci s Ruskem do roku 2025 až 7, průměrné datum je 2026. Tento proces se snaží co nejvíce urychlit, proto je pro Rusko důležité skoncovat s Ukrajinou čím dříve, tím lépe, nejpozději však do konce tohoto roku nebo začátkem roku příštího. Čím dříve skončíme s Ukrajinou, tím delší bude pauza, kterou bude muset Západ vyplnit nevojenskou aktivitou. Tím pravděpodobnější bude, že alternativní elity Západu využijí situace ke změně mocenského a politického kurzu alespoň v několika zemích. Tím pravděpodobnější bude, že Západ bude rozptýlen konfrontací s Čínou v Tichém oceánu. V souladu s tím se bude zvyšovat pravděpodobnost, že Západ bude muset opustit myšlenku přímé konfrontace s Ruskem. Rusko však není všemocné. Pokud Zelenský dokáže v příštích měsících poslat na frontu až půl milionu mobilizovaných vojáků, budou muset být zabiti dříve, než se ruské ozbrojené síly přesunou dostatečně hluboko na Ukrajinu, aby tam vytvořili krizovou situaci. A zatímco budou tito vojáci zabíjeni, jejich řady budou doplňovány novými várkami mobilizovaných a souběžně se bude připravovat nová ukrajinská armáda a západní kontingenty na její podporu. Právě díky využití konzolidace společnosti, která nutí Ukrajince umírat s Lumíkovským nadšením za zájmy USA, i když si myslí, že za svou vlast vypracovali američané a kijevský režim kanibalskou, ale potenciálně účinnou strategii. Chtějí si zopakovat rok 2023 v opačném gardu. Jenom místo opevněných linií budou ruská útočná uskupení unavována statisíci a možná i milionem nových ukrajinských mrtvol. Kiev se snaží využít právě k tomuto účelu již mnohokrát zničené brigády, jež udržují frontu na levém břehu, proto je znovu a znovu doplňuje personálem znově mobilizovaných, nevycvičených. Na pravém břehu se kievské orgány snaží, aby zůstalo zachováno co nejvíce starých brigád, které nepřišly v bojích o své vybavení a vycvičený personál a doplňují je nově sformovanými brigádami. Když ukrajinská teritoriální náborová střediska, tedy TCC, šíří informace o tom, že dobrovolníci mají vynikající šanci dostat se na relativně dobré místo a že ti, kteří jsou mobilizováni silou, mají zaručeno, že půjdou na frontu, nelžou. Malý počet motivovaných dobrovolníků, kteří stále do TCC přicházejí, se využívá k vytváření nových jednotek a doplňování těch brigád které se podařilo vyvést z fronty v relativně slušném stavu. Mobilizovaní jsou hnáni na smrt v celých ešalonech, takže ruské tanky doslova prokluzují na jejich tělech. Na frontu jsou posílány i síly Budanovovi GUR, různé policejní speciální prapory, brigády TRO, tedy teritoriální obrany, a také jednotky a útvary vytvořené z mobilizovaných na základě starých zničených nacistických brigád a praporů. Jinými slovy, síly, které nejsou schopny účinně čelit ruské ofenzívě, ať už proto, že nejsou dostatečně motivovány a mají nízkou morálku, nebo proto, že nejsou vybaveny dělostřelectvem a těžkou technikou, jako jednotky GUR pro které poté, co Rusko začalo vytlačovat ukrajinskou armádu od hranic, prostě nezbyly v jejich profilu žádné úkoly, jsou hnány do záhuby. Současně se Kiev snaží vytvořit za Dněprem páteř nové svěží armády, která by měla čelit na rozhraní jedné z nejvodnatějších řek v Evropě ruským vojskům vyčerpaným dlouhými boji po porážce levobřežního uskupení ukrajinské armády. Čas, který je získáván díky mobilizovaným Ukrajincům, kteří umírají v tržních počtech, potřebuje Západ k tomu, aby sehnal vybavení a munici pro tuto novou armádu a vytvořil více či méně velký expediční zbor. Kiev očekává, že jeho nová armáda a expediční síly západu budou schopny zastavit ruskou ofenzívu u Dněpru, načež do ní vtáhnou pobaltské státy, které se staly v poslední době mimořádně odvážnými, stejně jako Poláky, a po nich to budou Rumuni a Moldavané. Tím by měla vzniknout zcela jiná vojensko-politická situace, a to jak z hlediska zapojení západu, tak z hlediska délky fronty a počtu vojsk na ní. Myslím, že kijevští politici se rovněž dohodli se Západem, nebo alespoň dostali pozitivní signály, že po oficiálním nástupu pravidelných jednotek evropských zemí na Ukrajinu zahájí EU nucenou mobilizaci ukrajinských upechlíků, kterých je nejméně 1,5 milionu schopných služby. Bylo by totiž absurdní posílat západní armády na frontu, aniž by se pokusili donutit k boji Ukrajince, kteří upechli do Evropy. Dokud bude konzolidovaná ukrajinská společnost ochotna nekompromisně umírat za americké zájmy, budou USA a proameričtí evropští ukrajinští politici doufat, že miliony mrtvých jim získají dostatek času na to, aby se situace na frontě dostala do vzájemně zablokované pozice, a následně do mírového příměří podle korejského scénáře, o kterém se nyní na západě v souvislosti s Ukrajinou hodně mluví. Jelikož si Rusko nemůže dovolit rychlou ofenzívu bez ohledu na ztráty, nezbývá mu než zabíjet mobilizované Ukrajince rychleji, než je dokáže režim nahradit. Tempo zneškodnění nových rekrutů se musí zvyšovat a to se nyní skutečně děje. Ukrajina ztrácí v některých dnech až 2000 lidí. Úkol bude možné považovat za splnění, až Kiev začne denně ztrácet na frontě nejméně pět tisíc lidí jen v počtu zabitých. Taková výše ztrát zaručeně zničí ukrajinsko-americkou strategii založenou na zavalování ruské ofenzívy mrtvolami. Těla dojdou příliš rychle. Jak je vidět, národy jednají za podobných okolností podobně, ale stejné akce nevedou vždy ke stejným výsledkům. Ruská konzolidace vede k vítězství ne proto, že by se Rusové konzolidovali nějakým zvláštním způsobem, ale proto, že Rusko je tisícileté impérium se zkušenostmi velmoci, která prováděla a nyní opět provádí globální politiku a proto umí jednat ve vlastním zájmu, přesně kalkulovat s časem a příležitostmi. Ukrajinská konzolidace vede k likvidaci Ukrajinců jako neúplně sformovaného národa, protože Ukrajinci bez jakékoliv seriózní reálné zkušenosti s vlastní státností začali provádět v uvozovkách národní politiku ještě před definitivním sformováním národa. Nedokázali realizovat vlastní státní zájmy a zůstali pouze na úrovni antiruska. Tedy ve skutečnosti jakési vzpurné separatistické provincie. V důsledku toho přijeli americké zájmy za své a nikomu není a nebude líto cizí hlav připravených zemřít za cizí zájmy. Mimochodem, to platí i pro Evropany, zejména pro ty východoevropské. A teď tu mám Echo 24. VHO chtěla zabránit v uvozovkách celosvětovému chaosu, globální pandemická dohoda ale zkrachovala. Mezinárodní jednání Světové zdravotnické organizace, tedy VHO, o pandemické dohodě skončila v pátek 24. května pro zatím bezchody. Cílem 194 členských států organizace OSN bylo přijmout pakt příští týden v Ženevě na výročním zasedání VHO. Na podobě dohody ale panovaly neschody v otázkách prevence pandemie a financování, informuje německý deník Die Welt. Plánovaná schoda by měla zabránit celosvětovému chaosu, jaký způsobila pandemie koronaviru a zajistit, aby všechny země byly včas zásobeny veškerým potřebným ochranným materiálem, léky a vakcínami. Ačkoliv se dohoda formuje již po dobu dvou let, k finální schodě a předložení dohody mělo dojít již příští týden, nakonec se ale zdá, že debaty o podobě pandemické dohody budou muset pokračovat. Nezhody panují zejména v otázkách prevence pandemie nebo financování. Sporné ale je i to, do jaké míry by měly být léky a vakcíny dostupné zdarma nebo za výhodné ceny pro chudší země. Diplomaté VHO jsou ale optimističtí, že k dohodě dojde. Bude to ale trvat ještě několik let. Nejedná se o neúspěch, řekl šéf VHO Tedros Adhamom Gebreyseus delegátům v pátek večer v Ženevě. Podle něj je čas vzít si z dosavadních jednání po naučení a jít dál. A na předchozí navážeme necenzurovanou pravdou. VHO varuje, že pandemie chřipky v Evropě je jistá. V posledních měsících se plaší s ptačí chřipkou v USA a zdá se, že brzy se i v Evropě začnou zjišťovat nákazy ptačí chřipkou na základě PCR testů. Také zde se možná začnou z přenosu obvinovat krávy a kočky a možná i zde nás budou denně bombardovat nové články, které budou mít za cíl připravit vhodnou půdu pro budoucí paniku. Podle vysoké představitelky Světové zdravotnické organizace VHO se Evropa musí připravit na vysoké riziko pandemie chřipky. Epidemioložka doktorka Maria van Kerkhove, úřadující ředitelka agentury OSN pro připravenost na pandemii, tvrdí, že je jistotou, že kontinent bude čelit další pandemii s hrozbou přechodu chřipky ze zvířat na lidi. Argumentovala tím, že covid nebude poslední pandemii, se kterou se v našich životech vypořádáme. Varovala, že neznámá budoucí hrozba může udeřit bezprecedentním způsobem. A bude Evropa opět velmi poslušně snášet jakákoliv nová pravidla a vakcíny, které se budou snažit lidem vnutit? Epidemioložka řekla Hills in Europe. Pro mě je chřipka jistota, Protože je jí v oběhu tolik, je nakaženo mnoho různých druhů. Máme ptačí chřipku a příležitosti k přeskupení genetické změny viru, které mu umožňují přeskakovat mezi druhy. Příležitosti k pandemii viru chřipky jsou vysoké. Proto máme zavedený celý systém, abychom na to byli připraveni. Otázka je, dočkáme-li se další pandemie koronaviru? Vzhledem k tomu, že u nás SARS-CoV-2 způsobil pandemii, je to jistě možné. Další otázkou je, dočkáme se pandemie arboviru. Arboviry známé také jako viry přenášené členovci označují infekce šířené na lidi kousnutím infikovaným hmyzem, jako jsou komáři a klíšťata. Dodala, neříkám to proto, abych vyděsila lidi, kteří to poslouchají, ale pro nás je to něco, na co musíme být připraveni. Takže na to musíme myslet předem. Opravdu se připravte na známé hrozby, ale také myslete i na to, možná to bude něco vodního nebo cokoliv jiného. Takže pro mě jsou pandemie bohužel součástí toho, s čím se v životě budeme potýkat. Nevěřím, že to bude poslední pandemie, se kterou se v životě budeme potýkat. O desetiletí přední vědci varovali, že ptačí chřipka je nejpravděpodobnějším kandidátem na vyvolání další pandemie. Odborníci tvrdí, že je to kvůli hrozbě rekombinace, kdy se dva viry spojí a vytvoří hybrid. Vysoké přirozené úrovně lidské chřipky zvyšují riziko, že někdo bude mít obojí současně, což může způsobit takovou situaci. Jiní dlouho spekulovali, že nemoc X. Představující hypotetický v současnosti neznámý patogen, by obecněji pocházela ze zoonotického přenosu zvířecího viru nebo bakterií, které přeskočí na člověka. Někteří dokonce varovali, že to může být vyvoláno biologickou mutací nebo nehodou nebo teroristickým útokem, které zaskočí svět a rychle se rozšíří. Nyní již neexistující organizace Public Health England v roce 2019 také varovala, že rostoucí hrozba superbakterií by mohla pomoci kdesi neškodné bakterii stát se nemocí X. A nyní přichází Petr Žantovský a deník to. Chystá se prezident porušovat ústavu? Generál prezident Petr Pavel vystoupil s neobyčejným prohlášením. Kromě toho, že na konferenci Re Vize, Česka vyjádřil nějaké úkoly, jež chce naložit na bedra vládě, tak za hlavní z těchto úkolů označil usilovné snažení o přijetí eura. Prohlásil dokonce, že nic jiného nám nezbývá. To je dobrý důvod k zamyšlení. Proč nám nic jiného nezbývá? Je snad za touto odvážnou větou nějaká seriózní ekonomická analýza? Zběžné prohlášení, že naše ekonomika je většinou navázána na německou a tam je přece euro neobstojí. To už je jen omletá fráze. Předně tento stav nemusí trvat na věčné časy a nikdy jinak, jak víme z historie. A jednak nás nijak nezbavuje samostatnosti v ekonomickém rozhodování nejsme přece aspoň doufám německou kolonii, nebo se pletu. Prohlášení o nezbytnosti vstoupit do eurozóny je prohlášení ryze politické, a to navíc zjevně lokajské. Oni to po nás chtějí, proto nám nic jiného nezbývá. Generál prezident se tak pasoval na nejvyššího lokaje naší země je instalován na hrad proto, aby poslouchal a k poslouchání nutil zbytek obyvatelstva. To ostatně víme už dávno. Z dob, kdy se jezdil miliskovat s různými poslty na jejich sudeťácké sjezdy, kdy prohlašoval něco o naší společné vině za Terezín a tak dále. To určitě neměl z politického školení mužstva PHM v osmdesátých letech. Tam se pravda naučil poslouchat, sice jiné, o něčem jiném, ale princip je tentýž. Dnes jsme na tom však ještě hůře. Po čase jsem si zas jednou přečetl naši ústavu speciálně oddíl týkající se výkonné moci a prezidenta jako její součást. Oživil jsem si, že kromě ryze proceduálních pravomocí, svolání a rozpuštění parlamentu, jmenování a odvolání vlády a tak dále, jmenování soudců ústavního soudu a vedení nejvyššího soudu, jakož i NKU a bankovní rady České národní banky, amnestie či abolice, má hlava státu některé důležité exekutivní pravomoci. Jsou to například sjednávat a ratifikovat mezinárodní smlouvy, přijímat vedoucí zastupitelských misí, pověřovat a odvolávat vedoucí zastupitelských misí či propůjčovat a udělávat státní vyznamenání. Kromě toho je vrchním velitelem ozbrojených sil, jmenuje a povyšuje generály a podobně. Nikde v ústavě nenajdete ani slůvko o tom, že prezident má, může či vůbec smí úkolovat vládu, a to v jakémkoliv smyslu – a už vůbec nemá žádnou pravomoc nad národní měnou. Máme to snad chápat, že s příchodem generál prezidenta Nahrad se náš systém proměnil v prezidentský jako v USA, kde je prezident té šéfem exekutivy, či poloprezidentský jako ve Francii, kde sice mají premiéra, ale většinu věcí bez tak rozhoduje prezident. Schválně, vybaví se někomu z vás jméno současného francouzského předsedy vlády. Jistě si společně vzpomeneme na ty mediálně politické litánie, vyčítající Miloši Zemanovi, prvnímu přímo zvolenému prezidentovi České republiky, že si osobuje pravomoci, které podle ústavy nemá, že si vykládá některé články podle svého a překáží tím jistým politickým silám v jejich záměrech. Když se na to podíváme očima této Pavlovy aktivity, je nutné se Zemanovi omluvit. Jeho ústavní taniny byly opravdu velmi slabým čajíčkem. To generál prezidento bere z gruntu, jak říká Stanislav Smoljak na konci posla z Liptákova. Přijde novej, mladej a ten se nezakecá. Autorem dalšího komentáře je Štěpán Cháp. Vážený pane ministře Beku, co to tam máte za Sodomu Gomoru? Sináček se nám vybarvuje. V posledním roce ukázal rostoucí výtvarný talent, nad kterým se jen a jen dmu píchou. Má to v ruce. Pomalu jsem tedy nastartoval své nadmuté rodičovství a do malování mu kecám horem dolem, nachází mu výuková videa na YouTube. Od příštího roku by v Lidovce k trubce vzal ještě výtvarnou dílnu. A tak jsem si tak sedl do stínu lípy a povídám si a dost. Vymlátím z něj jakékoliv umělecké cítění. To je cesta do pekla. Vymlátím obrazně řečeno. A tak jdu psát ministrovi pro školské záležitosti Mikuláši Bekovi. Vážený pane ministře, u mého syna se objevilo výtvarné nadání a protože svět přeje tomu, aby se talenty prohlubovaly, už vidím synáčka na avu. No jo, každý rodič to tak má, vidí dítě na vrcholu která ohromuje Davy svým talentem a jde si pro osobní štěstí v životě. Ale vyskočila na mě prezentace Akademie výtvarných umění. Dovolím si vám z ní, pane ministře, citovat. Umění chápeme jako nástroj společenské změny, ne jen komoditu. Klademe důraz na tělesnost, živou akci, feminismus, praktické myšlení o umění, emoce, citlivost, Sociální a aktivistický rozměr v umění, konkrétní aktivismus v rámci studia. Je pro nás důležitá mediální šíře a mezioborovost, chceme spochybňovat společenské stereotypy, zkoumat jazyk. Píše se na webu Akademie v Ateliéru Nová média. Ocituji ještě kousek, pane ministře. Pracujeme s pozitivní diskriminací pro znevýhodněné, pracující, studentky a studenty z různých menšin, rasových, kver, matky a dalších. Narušujeme hierarchickou patriarchální strukturu, učíme se od sebe navzájem. Nechceme poskytovat přímé odpovědi, ale otázky a prostor k jejich zkoumání. Chybu chápeme jako pedagogické pozitivum, je pro nás podstatné, aby se studentky a studenti nebáli chybovat, experimentovat, bojovat proti všeobecné negativitě. Stojí na webu. A ještě kousek. U uchazeček a uchazečů o doktorské studium preferujeme jasný osobní statement, silný společenský, nejlépe feministický motiv. Očekáváme vyspělou samostatnost, osobnost soustředěnou na záměr vlastní práce a citlivou vůči bezprostřednímu okolí v ateliéru i širším společenským souvislostem. Vytváříme feministický think tank, který bude zdrojem energie a originálních možností propojení, zkoumání a získávání poznatků o dnešním světě. Pane ministře. Jen by mě zajímalo, jestli je tohle ještě stále koncem vzdělávání, nebo už se jedná o předstupeň zapálení Říma pro pobavení císaře. Škola, která má učit umění a jeho chápání, učí bezmyšlenkovitý aktivismus, tupou teatrálnost, neobolševické vzývání zlatých telat vouk kultury, odpor ke společnosti jako takové, duševní kastraci jedince i celku a vzývání osobnosti bez osobnosti, která má podléhat aktivistickým trendům. To vše pod taktovkou agresivní feministické kocoviny. Kocoviny? Feminismus byl jednou z nejdůležitějších kapitol lidstva. Vymazal historickou nespravedlnost, která se jedné půlce člověčenstva děla. Ale je šaškárna v ateliéru nová média ještě stále feminismus? Nebo už tam ženu jako stav bytí ponížují? Převtělil se boj o ženská práva do boje proti společnosti. Podle ateliéru Nová média na Avu zcela očividně. Vážený pane ministře Veku, vím, jste z stan a ve stanu takové vouk politice fandíte. I vy sám zavádíte do školních osnov základních a středních škol výuku genderových dějin. Vám se tedy nejspíš dovádivý, ale notně protispolečenský tón prezentace ateliéru Nová média musí tu zelíbit. Jen bych k tomu měl takovou nemístnou poznámku. Neměla by škola učit i něco jiného, než jen nenávist ke společnosti a spochybňování přírodních daností? Za takových osm let? Pokud se synáčku v talent bude dál prohlubovat, bych uvažoval o tom, aby se jej chopili zkušení pedagogové na avu a dovedli jeho umění na co nejlepší úroveň. Ale promiňte mi, radši ho pošlu vyučit se instalatérem, než ho poslat do spáru takových individuí, která ukazují tváš avu jako instituce vysloveně nepřátelské k zemi, ke společnosti i k člověku samotnému. Upřímně, Bál bych se ho tam poslat už jen proto, že to za 8 let bude mladý bílý muž, který je dle prezentace ateliéru Nová média nepřítelem číslo jedna. Kolektiv z fanatizovaných feministek neberu příliš jako vhodné místo pro vzdělávání. Vy ano, pane ministře. V pátek jsem si koupil knihu Luboše Procházky a Radima Panenky z piknutí. Myslím, že by si jí měl každý, aniž by chtěl autorům dělat reklamu, přečíst. Daleko lépe bude pak chápat to, co se tehdy událo a to, kam až určité kruhy jsou schopny ve své zrácenosti a lokajství dojít. Podívejme se na zadní stranu přebalu, kde se píše. Podzim 2021 Opozice vyhrála volby do poslanecké sněmovny a chystá se převzít moc. Těsně po volbách odjíždí do nemocnice tehdejší prezident republiky Miloš Zeman, který je s nastupující fialovou garniturou od svého příchodu na hrad v roce 2013 na nože. A rozbíhá se hra, která jí má splnit sen. Zbavit se Zemana. Zbavit ho pravomocí na základě tvrzení, že mu zdraví nedovoluje dále vykonávat úřad. Hra lékařů, médií, politiků a veřejných osobností, které si přejí, aby byl Miloš Zeman odstraněn, aby nepřikážel při formování nové vlády a aby zaplatil za vše, čím jako prezident vadil. Doufám, že se autoři této knihy nebudou na mě zlobit, když si vám dovolím ještě přečíst předmluvu vydavatele a kousek části 3. Takže pojďme na to. Předmluva vydavatele. Demonstrace v ulicích, nelichotivé karikatury, odcházení z prezidentské inaugurace. Tak jako prezident republiky Miloš Zeman nešetřil ty s nimiž nesouhlasil, nešetřili během jeho prezidentského mandátu ani oni jeho. Vztah prezidenta a politických stran, které v letech 2013 až 2021 tvořily parlamentní opozici, přerostl v něco, co mohl pozorovatel vidět jako vzájemné pohrdání. A poté, co opozice v roce 2021 vyhrává volby, je zaděláno na zajímavý příběh už jen proto, že Miloši Zemanovi se nechce jmenovat jejího lídra Petra Fialu premiérem a přeje si, aby vládu sestavil Andrej Babiš. Jenže se do toho připletlo ještě něco dalšího. Prezident těsně po volbách skončil v nemocnici. A nastupující vládnoucí garnitura mluví o aktivování ústavního článku, který prezidentu republiky odnímá pravomoci v případě, že je není schopen vykonávat. Prezidentem by v takovém případě Zeman zůstal jen na papíře. Politická msta někomu, kdo vám dlouhá léta politicky překáží, nebo zodpovědná starost o fungování politického systému. To je základní otázka, kterou si klade kniha, jež se vám dostává do rukou. Jejím autorům Luboši Procházkovi a Radimu Panenkovi zpřístupnil dnes již bývalý prezident Zeman vše, co se kolem něj dělo v říjnových, listopadových a prosincových týdnech roku 2021. Svěřil se s tím, kdo mu měl do očí říci, že z nemocnice se vrátí buď v rakvi, nebo jako klient hospicového zařízení vyjádřil přesvědčení, že byl v nemocničním pokoji odposloucháván a ukázal na konkrétní instituci, kterou z toho podezírá a podělil se o informaci, že představitel ústřední vojenské nemocnice měl být vydírán. V týdnech Zemanovy hospitace se vyhrotily záležitosti, které rámovaly jeho prezidentství. I proto se v této knize čtenář dozví dosud nepublikované informace, O šéfovi tajné služby, kterého prezident odmítal povýšit do hodnosti generála. Autorům se otevřel nejen Miloš Zeman. V průběhu prací na knize se nashromáždila další a další svědectví o tom, jakým způsobem nakládala nemocnice s prestižním pacientem, kdo ji měl ovlivňovat a jaké zájmy se protínaly v pokusu odstavit prezidenta od pravomocí. Zmíněná spravodajská služba se pro knihu nevyjádřila. Jiní lidé z bezpečnostní komunity však hovořili rádi. Ústřední vojenská nemocnice na chování k pacientu Miloši Zemanovi zjevně nevidí vady, kapacity z lékařského prostředí citované v knize to však vidí jinak. V celé hře šlo o politiku a moc. Ty se málo kdy realizují bez písemných dokumentů. I právní a lékařské dokumenty v této knize najdete a nakonec se ocitnete uprostřed 20 minut, které rozhodly o všem. A kdy to, co sám Miloš Zeman považuje za spiknutí, skončilo. Část třetí. Zeman je po smrti, říkala to ochranka. Je noc z 6. na 7. října 2021. Zbývají dva dny do startu sněmovních voleb jejíž výsledek později otáčí českou politiku o 180 stupňů. A v tu dobu začínají lidem po celém Česku chodit SMS či jiné zprávy o tom, že měl zemřít prezident republiky Miloš Zeman. Dostal jsem tuhle informaci, bude dobré to prověřit, píše mi tehdejší šéfka rádia Frekvence 1. Je pozdě večer, ale nebojím se telefonovat na všechny strany. Klid, Necítí se dobře, ale žije a normálně pracuje. Ubezpečuje mě v SMS zprávě krátce před půlnocí Vladimír Kruliš, šéf protokolu hradu, s nímž se dobře znám. Své nadřízené dávám informaci zlán i hned vědět. Lubo, oni neříkají pravdu, byl špatný už několik dní, tvrdí mi znovu moje nadřízená. Pojďme si k tomu ráno sednout, navrhuji, jelikož si všichni, kdo o tom nic neví, jedou svou. Ona i tehdejší šéf redaktor Rádia Z, které nyní vysílá pod novým vlastníkem jako Rádio se schůzkou souhlasí. Ovšem do jejího konání zbývá ještě dlouhých 8 hodin. A místo toho, abych je prospal, nemůžu usnout. Stále se mi honí hlavou, jak je možné, že někdo vypustí do světa informaci ohledně údajné smrti prezidenta republiky, když se nic takového nestalo. A kdo to vlastně udělal a proč? Až odstupem času tuším. Základ tedy, že na tom Miloš Zema není dobře, musel vycházet od tehdejších členů útvaru pro ochranu prezidenta republiky, kteří byli spojeni s řadou novinářů. Na dalších stranách této knihy na tuto situaci mimo jiné poukazuje bývalý moderátor české televize Jakub Železný. Všichni bodyguardi, kteří se podle rozepsaných směn u jeho lánského pokoje střídali, viděli, jak prezident bojuje s nepříznivým zdravím, chce pracovat, ale docházejí mu síly. Stačilo málo, aby takové informace osobní strážci prozradili ve svém okolí, k nímž si další lidé mohli ledat co přidat, a Českem sehnala smršť zaručených informací o údajném skonu hlavy státu. Hlavně ti, kteří Miloše Zemana, ať už z jakýchkoliv důvodů nemuseli, tyhle informace přikrmovali na sociálních sítích. Zhruba rok jsme pozorovali, že pan prezident moc nejí a když už tak většinou jen trochu sladkého, což ho vždy na chvíli zmátořilo, ale jinak mu chyběly živiny. Mluvil jsem s ním o tom při každém pracovním obědě, aby s tím něco dělal, jinak bude muset do nemocnice. Právě na začátku října 2021 se situace zhoršila, pan prezident byl bez energie a velmi unavený, a tušili jsme, že to bez zásahu lékařů sám nezvládne. Vzpomíná tehdejší kancléř Vratislav Minář. Už pár minut je čtvrtek 7. října. Mozek mi jede naplno. Dělám si čaj, odpovídám na zprávy dalších a dalších kolegů, že to vážně není pravda a sleduji k tomu dění na tehdejším Twitteru, nyní sociální síti X, kde se zpráva ve stylu Game Over, tedy hra skončila, šíří jako lavina. Lidé od Aše až po Beskydy se předhánějí v tom, kdo jim takovou informaci řekl a jak je skutečně pravdivá. Někteří se nestydí oslavně vypisovat, Konečně hra skončila, je povšem. Není divu, že se v tu chvíli dolán na Kladensku rozjíždějí fotografové, zástupci tiskových agentur od nás i ze zahraničí a televizní štáby. Obsazují silnici před zámkem, která je volně přístupná, a sledují rozsvícená okna ve druhém patře. Právě v něm bydlí prezident a jeho blízcí. Právě tam v září nejvíce světel. Ovšem ne proto, že prezident zemřel, ale proto, že na chodbě před jeho pokojem sedí bodyguardi, většinou dva členové útvaru pro ochranu prezidenta České republiky. Sedávají tam vždy, když je prezident v Lánech, jak se později při návštěvách prezidenta Miloše Zemana v jeho lánském bytě dozvídám. Ovšem tohle svícení některým novinářům stačí k tomu, aby spekulace o odchodu hlavy státu ještě více přiživily. Ve druhém patře Lánského zámku se svítí. Něco se děje. Situaci dál sledujeme. Hlásí toho večera někteří kolegové. Mezitím se v Pražské centrále České tiskové kanceláře opakují noční telefonáty na horkou linku s potvrzenými zprávami o tom, že prezident republiky zemřel. Ano, to všechno se v míře velmi masivní objevovalo. Všechno to především předcházelo samotné hospitaci 10. října. Můžeme si to spojit s tím, že už předtím se místy objevovaly diskuze o schopnosti či neschopnosti pana prezidenta vykonávat svou funkci a výzvy k prodiskutování aktivace článku 66 ústavy, k čemuž se předpokládám ještě dostaneme. Aniž bych chtěl hodnotit otázku puče nebo nějaké nečisté hry, je jasné, že hospitalizace pana prezidenta byla pro některé lidi možností chytit se příležitosti za pačesy, vzpomíná zpětně tehdejší mluvčí hlavy státu Jiří Ovčáček. Právě jste měli možnost slyšet kousek ze začátku knihy Luboše Procházky a Radima Panenky Spiknutí. A já se pokusím získat svolení k tomu, abych vám tuto knihu mohl na svobodném rádiu přečíst. Ale teď už pojďme dál. Protože se blížíme k samému závěru dnešního monitoru, tak tu mám pro vás něco skoro aktuálního k včera skončenému mistrovství světa v hokeji. Nekorektní fejeton. Ten dnešní jsem nazval To se víckrát opakovat nesmí. Vyprodaná hala bouřila postupem. Mám hokej rád, Ovšem, abych kvůli němu v současné době projevoval nějaké nadšení, to tedy ne. A to bez ohledu na to, jakého výsledku naši hokejste dosáhli. Řekněte mi, co je to za mistrovství světa, když na něj nepřijeli nejlepší hráči z kanadsko-americké NHL a z ruské KHL a navíc Mezinárodní federace ledního hokeje zakázala účast Rusku a Bělorusku. Co pak za této situace může někoho těšit pohled na v uvozovkách soutěž těch nejlepších, na soutěž, které se Bůh ví proč říká mistrovství světa a potažmo pohled na zisk jakékoliv medaile. Ovšem, když to nazveme správně, tedy Ice Hockey Championship NATO nebo Extraliga států NATO v ledním hokeji, pak by to bylo něco jiného a pochopil bych, že by to mohlo někoho těšit. Ale mistrovství světa? Ale to nehodlám rozebírat. Upoutalo mě něco jiného. Zcela výjimečně ze zhora uvedených důvodů jsem se podíval na zápas našich s Američany, na které byly pěny ódy. Potěšilo mě, když naši přesně postoupili a ti namistrovaní Američani nedali ani gol. Zcela zodpovědně mohu prohlásit, že jsem měl radost, jako když v dobách všemožných druhů socialismu naši vyhráli nad sověty. A teď se dostávám přímo k meritu věci. V jednu chvíli kamera zabrala tu část hlediště, kde jásali pekarová, fiala a rakušan. Byl to strašný pohled. Opravdu, ale opravdu byl to strašný pohled. Svetr, Petr, dozimetr a vedle nich ur válek. Pohled na tyhle parazity společnosti věru dokáže zkazit dojem z tohoto vítězství. Navíc vůbec nevím a netuším, co Fiala a Spolslavili, jejich tým přece prohrál. Na druhou stranu je mých líto, přetvažovat se a přitom mít takové obrovské trápení. Nejdřív, tedy odpoledne, jim naši mladíci U17 na mistrovství Evropy ve fotbalu porazí Ukrajince 3 a večer hokejové Ačko Američany. Ještěže existuje institut úpravy daní, a to zejména retroaktivně, takže jim ty medaile dodatečně zdaní, alespoň si ti nezodpovědní plejeři tu svou nehoráznost dobře zapamatují, a obdobné nepatříčnosti se už nikdy nedopustí. Je tu ovšem kardinální otázka. Co pak se nikdo nedokázal postarat o to, aby jak těm fotbalovým klukům té světlé budoucnosti Evropy, tak hráčům hokejového áčka nevysvětlil, že se nadřazené národy porážet nesmí. Ještě že vypadli ti dezoláti ze Slovenska. Které vyřadila spolehlivá, globalisticky uvědomělá Kanada. Příště už se to doufejme nebude opakovat. Mezinárodní federace ledního hokeje ruku v ruce s NATO a EU musí okamžitě konat a vydat směrnice, co si bude moci ten, který národní tým dovolit. Musí být okamžitě sestaven evropský hokejový tým, náležitě genderově vyvážený, a navíc musí být neprodleně určeny kvóty na počet vlajek Eurosojuzu a dále na počty národních a duhových, protože na takovou koncentraci našich státních vlajek a symbolů se fakt nedalo koukat a citlivým liberálním duším to jistě způsobilo trauma. Proto doufejme, že v Bruselu z toho vyvodí patřičné důsledky, třeba ve formě odnětí dotací. A klidně si mě kritizujte. A protože nám na závěr zbylo něco málo času, tak tu pro vás mám zajímavou statistiku. 1% ovládá svět. 4% jsou jejich loutky. 90% spí. 5% je vzhůru a snaží se těch 90% probudit. 1% použije 4% loutek aby zabránili 5% v probuzení zbývajících 90%. Nechápeš, co říkám? Spidál. A to je pro dnešek úplně vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání zítra ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.